tak. Ne. Jo. Já nevím, jak mám pozdravit. Řekni mi, jak mám pozdravit. Ahoj, čau a nazdar. Já vás dneska vítám u nové série ze hry Spore a tohle je společná série, takže tady vítám i Nikču. Dobrý den. A je to dlouho očekávaná série, ale já jsem se o ní zmiňoval jenom na streamech, takže o co tady vlastně má jít, a jsem na minu sluchátko, protože to je nepříjemný. A jste mi mladí, nedovidíte, takže o co tady jde vlastně, tady v té sérii, řekneš to Nikčo ty? Co? No o co tady bude v té sérii? To, že budeme hrát za dinosaura, který bude vypadat jako kaše. Jo, přesně. Pokusíme se udělat nějak podobné postavičky na Kašumu. Tím, že mu budeme furt říkat na kaši, nebo jako kaše, jo, mu chci říkat teda. Káša tak, jo. Na kaši. Tak ty mu budu říkat káša na kaši. Tak jo, tady si vybereme ostro. Tak si dáme třeba tady ten. Hm. A fáze dáme začáteční bunečná, ne dneska. Z kaše bude buňka. Tak jo. A masožravec nebo bíložravec? Žravec. Já to tady v té fázi nejde. Bude to slepice nebo jak bude vypadat? No se víč, takže bíložravec. OK. Bíložravce teda. Má stvoření. Žádný motiv, pecka. Obtížnost dáme normální nebo jednoduchou? Těžko nechci. Já nevím. Dáme normální. Okay. A postavička si budete teda jmenovat na kaši, jo? No, počkej, první fáze na kaši je jaká? Že by se mohla zeptat, že? No. On mi neodepíše tak. Ale dobrý, tak mu dáme kaše teda, jo. Kaše. Jak se budeme vůbec jmenovat tady ta série? Z kašek na kaši. Spor kaše. Nebo ne nějaký, tak jako nemůžu napsat, že je na kaši spor, že jo? Slepičí spor. No. Tak, už to spadlo. Sice nevím, budeme plavat v lávě, super. Co jsem vybral, jo. Hezká věc. Upovaž se s ním umřít jako se mnou. No jo. To je dlouho ještě připomíná, věč. Dejte v přílovém jezírku rozhodnutí, která v průběhu hraní sporu děláte, to je zavřitou garáž. Mají vliv na naši bolco. Když jste buňka, ještě ty začni čipem. Je vaším úkolem jíst a růst vyvíjet se, váš růst měří ukazatel průběhu. A mě to je jedno. Tak, to jsou masové kuličky, víte, on žrát nebude. Potřebujeme jenom zelený. Hej, on je tlustý. Proč mi to vygenerovalo úplně náhodnýho moba? To si pak můžeš upravit. No potom jo, ale poprvé ne. To nevadí. To je tlusťák. Se potřebuji dostat tady z té fáze, aspoň dneska už. Ty víš, třeba byl Káša jako malý tlustej. Třeba no, ale to my nevíme, že jo. Ne, protože byl hubený, no. Ty, jestli to na Kaši uvidí, jak nás zabije oba dva. Já jsem už mrtvá předem. Jinak Nikča nenatáčí hry, možná bude nikdy natáčet vlogy v daleké době, podle ní a... Ne. No jasně, já objevili jsme celý. A hlavně dělá speed arty úžasný. Ne. To jo. To. Ne. Jo, nehádej se. Já se nehádám, já polemizuju. No, to je ještě horší. Já jde po zadku! Neumírej. No, co ti řekne. Tak jo. Tak, jdeme minut na kašel, tak jdeme. Ale bez nohu a bez rukou. Ježišmane. Tak. Toto má jako křídla, šu. A tady jsem říkal, že je moc pustý. Bude hubenej. Učí hlavičku. Učí zadeček, tak. Co? Kruhy. Takhle. Yes! A to bude se. Kaše. Kaše. Větší. Já mám výtvoru už, to... Tak, a jdem, bílý žravec, kaše už jede. Jaká je vlastně, jakou barvu bych měl potom dát na kašimu? A? Bílou. Bílou, jo? Super. Asi. Asi. Co vyvinul? A jdeme po zadku. Jo. Tady toho je, pojď. Jo, pocit, ale že za toho bíložravce je to těžší, ne? Protože to musíš sbírat jenom ty malinké blbosti. To mi teď povídej, no. Mm. Už je trošku pozdě. No, nemůžu žrát ty zvířata, no. Pryč, má jídlo! Tak jo. Pojď. Ne, to je moje! Padej! Jsi moc pomalej. No, jsem. Jo, vypadni, já chci hrát. Jdi do háje, jdi do oče píchnu. Tak jo, je to moje. Juuu, mám jídlo. Ne, vypadněte, moje. Je, našel jsem asi žravce. A on utek. Proč ho provokuješ? To byl omyl, měl jsem hlad. Omyl. Zase mi sežrali jídlo, běžte do háje už. Hej. To je jak můj brácha, taky mi všechno sežere, tyjo. Jo, aj. A už je to pořádný macek. Ale pluj! Dneska je to doplo. Jedíš! Takhle, hej, normálně tady se nedá nic najít. Někdo ti píše? Kaše. Zeptej se ho na barvu, jakou máme dát. Ale neříkal, že to je tajný. Jo, no tak on to stejně asi za chvíli pozná. Podle toho, kdy to vydáš. No, dneska asi ještě. Já mu to pak pošlu. Ne, to ne, já ho chci mít za dobře, ne za špatně, ne za zlé. On tě pochválí, já ho znám. Že používám jeho jméno v popisku. Teda v popisku, v méně videa. Takový clickbait nebo... Nemůžu, a já nemůžu to použít, musím vymyslet ještě jméno. Aby se lidi nemysleli, že to je to video od Nakašeho. Když takhle nekvalitní video, netočí. Nikča je nejlepší. Jo, a, jak jo. A zase z toho názvu nepochopí, o co jde. A použít to můžem. No tak, ještě máme tady Nikčilosaura. To už se vyvětšil. Který jsem několikrát zabil. No jo, no. No! Jau. Zavolej partnera. Jsem blázen. Nebo mi chce jenom, abych uklízel furt. Já si chci ještě nažrát, nech mě se nažrát. Alaj. Sviňuchy. No hezky. Ne, já jsem nechtěl najít toho dvojníka, já jsem se chtěl nažrát. Musím mu změnit pusu. Nejsem s ní spokojený. Chci zobák. Ale... Já chci zobák. dovolte, potřebujeme něco na putí. Co to je? Filtrační ústa. To je pusa! Pojď, pojedem, chlapáku. Zrak rozdělíme. Jo. Jaký má na kaši oči? Modrý, modrošedý. Ježišmane, tady si nejde zba. Tak máme tady to oči. Ježiš, 4 oči, ježišmane. Dobrý, tak už mám modrý oči. A barvu teda bílou si řekl. No. Já, máme ho tam. Je to tam. Ježiš, to jdeme na věc. Překlápko. To bude překlápko. Ty mě zabili ještě. A tak spekulovali jsme to. Boss. Neumíru. Ej, on mě zabije. On mě zabije. Já, ježišmarja. Pomoc. Ne. Fuj, oni mě odhodili. Jo, to bylo něco, ty se směješ. Já jsem to byl na kaši, jo. To je špatný tohle říct. Jo. Ježišmarja. Chudák Káša. No, to jo. Když za mě hraje takový člověk jako já. Nežerte mi to! Hej, tak já jsem bílou žrav... Jo, aha, já jsem udělal z nakašeho maso žravce. Jo, dobrý. Ježišmarja. Hej, já mám jenom týka. Pojď sám, ona utíkaj. Mňam. A už jsem velký. Tam. O, na jedno kousnutí. Ne. Au, ne, píknu se mi. Ano. Jo. To tě naučí, píchat do cizích lidí. Tak jo, jdeme dál. Takový dvoj jsme zvládáme, ale. Jo. Ne, pojď sem. Tě jenom kousnu. Čau. Hezky, masíčko. Tak. Dneska se jenom chceme vyvinout a vytvořit postavičku, za kterou budeme hrát příště. Šlepičku. A já doufám, že nás budete u takové série podporovat. Že tady to nebudou. Ale jo. Tady se měl. Ne, on mi chce kousnout, on je kousnul. Avaj. Ježišmarja. Neříkej mi. To jsem ty hajzlíku. Já, proč on mě dá a já ho ne? Ježiši Kriste. Dělej, ham. Ne. Nemůžeš mě kousnout, když jsem větší než ty, ne? Sežerou. Kouše mi do ocasu. Ne. On nepoměje moc, já. Sežerou. Hezky. Když se uvidí, jestli nás zabije nebo ne. Ježišky, ale řekni, jsem ještě ani jenom nezabil. Ježišávavávaj. Počkej, ale on ještě neví, co děláme. Aha. Ne, pokud to řekneš. Jo, on to uvidí vlastně. Jo. On nevydrží se na to dívat. Ne, Ježišmarja. Zavaj. Tak jestli se Nakaši na to dívá, tak se moc omlouvám za to, jak hraju. Je to příšerný. Sežer si moje dvojče! Ne! Běž pryč! Druhej! Mám mu to teda říct. Ale jak chceš. Mám ho to dneska vyjde, takže se nemusím. Nech mě bejt! Druhej! Hej, já tady se to hemží normálně. Snad už jsem z toho venku. Nejsem, on se mě furt drží. Au, já budu mrtvej za chvíli. Neumírej. Dobrý, zvětšil jsem se. Ne, je to ještě horší. Co to je? Jo, mám něco. Pojď. Ham. Jau. Maso. Je, fuj. Pojď. Nech mě. No, už mám se plný život. Super. Ach jo. To chceš nějakou písničku, víš co, nějakou? Do pozadí. Ty ale ty jsi tady autorizovaný jako? Tam dám ještě. Se s tím trošku ještě pohraju s ním. Auj! Jau! Proč mě cykl do zadku? Nech mě. Nech je bejt, nech. Ježišmarja, tady se jich vyrojila, pomoc! Ježišmarja. Ne, to není normální, to není normální. Mě by zajímá těžká obtížnost, jako. Jau, au, dolů, zabil kaši, Ne, nech mě vejt! Dělej! Než mě zabijou! Jo, přežil jsem. Díky, že jsem se chtěl párovat. Tak udělám ještě jednou nějakýho ne. Elektrický šok, jo! To si počkáš. Jo, Kaše bude drsnej buňka. To je nebezpečný. Jako bacha, teď už s ní neprohraju. A za chvilku. Umře. Ne, teď mě nemůžu kousnout do zadku, že jo, protože jsem elektricky nabitej. Jo. Chtěl mi šánu na zadek, dostal šok. Jau! Sakra, to už není fér. Neutíkej mi! Hej, jak to je tak rychle, jdu má turbínu v zadku, ne? Jo, tam jsou něco takového, ne? Nabij si zadek! Jo, co mám? Zase obr! Já mám prostě ani smůlu. Ne. Tak počkej. Co to je? Jaký bůk? Růza. Jo, ale to je malinký. Nech mi zadek. Nabij si zadek, dělej. Takže říkáš, že Káša má tak hezký zadek, že tam všichni jdou po něm, jo? No. A všichni. Jo, hezký. Ne, já jsem se udusil. Aha! Já jsem se udusil ve vodě, no těpěji. Hej, nech toho. Hej, co mě po... Ty smradé jde, malá. Teď tě klofnu. Super. Ne! Dělaj! Dobrý. Kartička. Co je to novýho tady? Ahoj. Tam. Jo, jak to, že mě kousneš, má nabitej zadek? Ne! Však on tě nemůže jenom do zadku, ne? No, že tě ano, právě. On mi šel po zadku. Jo, ne! Ježišmarja! Neříkej mi, že umíráš. No, ne. Ne, on se tak trošku umřel. Bacha, ještě se neumřel. To je divný, to mám těžší obtížnost, než jsem měl z toho Nikčího soura. Promiň. Poslední maso. Kde je maso? Ahoj. Jo, neutíkej. Evoluce hotová, juhu. Hele, už se tam zrodil mozek v té hlavě, super. Hej, jo. Budu s tou Káši, ještě něco bude. To bylo ošklivý. Bylo vřeme. Ale já vím, že ho nechytrej. To je na cestě k vnímání. Jo, krásné, jdeme na evoluci. Jadadada. Všežravec. A jsem je všežravec. A já neumřel jsem. Wow. 2 miliardy, 300 miliony. Cože, jsem plul tak dlouho, jo. Čepy. 2 miliardy let, no, to nevím. A to DNA, teď jak se vyvinu? Jo, tady. Tak pod vody. Ještě dneska uděláme postavičku a končíme halabala. Mám hlad. No, to mi povídej. Tak se asi půjdu pro tu pizzu. Jo, Káše má nohy. Tak teď nějakou slepičku. A my příště ještě budeme dodělávat hned, jak začneme, že jako... No tak tam nemáš hned dodělatku křídla, ne? Podle mě. No to nemám. Jaký má? Asi nejhubenější mám dát, viď? No... Hledáš, že bys udělal bacu a tou slepku. To bylo dobrý, ale... Takovou kouli, víš jak? Hej, ale já mám slepici, bacha. Bacha, bacha, bacha. Ne, v ty oči. Já, mám jedno oko. Hele, mám oko na břiše. Čekaj, kde nám jiný oči? Mám teď země vyukaná, ta slepce. Tady uděláme jakoby konec. Ne. Tak jakoby ocásek, když nemůžeme ocásek, když je smutno. No můžeme ocásek, no jasně, že uděláme ocásek. Jej. Tak. To mi pak pošle, chci vědět, jak to dopadlo. Je, křídla! Ještě to oči. Takže jaký dáme oči? Aby to bylo jako slepice. Co máš na výběr za oči? Boční, pak takový hrozně, no prostě tělu, to nejde vůbec. Ocásek, jaký budeme mít ocásek? Kdo mi píše na Skypeu? Já ne. To je, kdo píše to Skypeu? Hej, to je ale epicky, když měl ty větší. Ooooooh, to je hustý. Já to chci pak poznat, nechci vědět, jak to dopadlo. Jo, bohužel ta huba, no, ta huba nejde pootočit. Já ti ho hned odpuším. A to vypadá dobře, Tak ho udělej ještě bílý. Teď se začínám bát o svůj život. Proč? Protože to je na přes držku to, co jsem udělal. Ne, to odskáču já, nedělej. Ne, to odskáču já. A ještě on má hřebínek, vidíš, je to kohou. Anebo... Jo. Ale ne, já chci obráceně. Špatně, pootoč to. Já chci ale hřebínek dokola. No, ne, ale jeden. Hej, tak jsi normální nebo ne? Vyhodíme? No co, ztratil si hřebínek, chlapku, no. Ach jo. Udělej mi ten hřebínek. Já udělám hřebínek uměle, no. Jdeme takhle dva. Jo, je to jako kuřátku, uděláme takhle to, tady. Ocásek na hlavě. A to nebyla špatně. A teď už to bude na kaši. Nebo... No, už dáme na kaši. Jo, dáme na kaši. A dáme na kaši sešil, ne? A potom to největšího dáme. Ne, dáme normálně. Nebo tady. Tak na kašiček. Ne, to nebudeme komulit jeho přezdívku. Káša. Na kaši já navrhu, mě se hrozně na kaši to líbí ta přezdívka, nechci jako komulit, ale víš, kolik tady je ještě evolucí? Dost. No, sakra. Potřebuji bílou barvu, Tak, dáme bílou. A sakra, chci bílou! Nebo dej nějakou takovou tu, nějakou bežovou, nebo tak, kdyby to. Tam jde jdou ty puntíky, nebo tak. Jo. Jo, ježišmarja. Jo. Uděláme z něho velikonoční vajíčko. Jo, to je pár dobře. Takže lidi, takže já to ukládám. Co ty nohy? Myslíš, že bude... Nepoutí? Vlastně ne. Je! Zatím dáme tady ten, no. Tak jo. Dej do světa. Z vody do světa. Já bych dneska ukončil, je to delší díl, asi tak 25-minutový, tak to se vám omlouvám, nechtěl jsem to takto prodloužit. A myslím, že Nikča vypadl Skype. Ne. Ne, dobrý, tak co to bylo? A proč se byla potichu? Protože tady Amálka skáče. Schválně si tady budeme mít svýho Nikčeho souda. Ne. Ryb. No jo, už se dostává na pevninu. Hej, a to je borec. To je borka. Akorát je mi líto, že nemají ruce, no. A křídla stačí. Začátek nového dne a pro vás celá nového zvláštního a úžasného světa. Protahujete si své končtiny a plíce se vám naplní vzduchem, který prostupuje váš nový domů. Tady to je až plně napsaný, který prostupuje váš nový, nebo který mu jo, jasně. Sauž závod ve vyvíjení právě začíná, jo, takhle. No tak jsem se tu byl trošku nějaký. Já jsem jako byl, kterým prostupuje, ne který. Tak jo lidi. Takže my to dneska ukončíme a tady tu evoluci začneme příště. A myslím, že najdeme hned nějaký křídla, nějaký pořádný nohy a ještě upravíme na každého. Pokud se nám to nakaží já, tak se omlouvám, ale tady ten nápad už byl dlouhodobý a chtěl jsem z Nikču něco natočit a to nás docela napadlo, a tak doufám, že se neurazíš, ať se to nenaštve. No a zatím se tady všichni mějte krásně, krásný zbytek dne nebo večera, podle co se nás díváte a mějte se hezky. Takže já se loučím a... Ty jsi něco vymyslel? Já nevím co, takže čau. Takže ahoj.